Vzdělanost znamená zvídavost, mladý muži, a ta mojí generaci asi na rozdíl od té vaší nikdy nechyběla. Musíme jenom umřít, mladý muži, všechno ostatní jsou podmíněné povinnosti. Jsou jenom tři důležité věci, Alois. Aby člověk něčemu věřil, aby si sám sebe vážil a aby včas umřel. Za všechno se platí, za radost dvojnásob.